Ahoj děti. Stranu nadepsanou 10, modrý kruh zakončíme cvičením 3. přečteme si zadání nebo spíš vy Jasný, to šlo rychle. Spočítej a napiš. Počítat máte rozklady. Rozklad desítky, to jsme už dělali. Rozklad osmičky, to jsme si také ukazovali na tři části. Devítky na tři části, to jsme si v předešlých videích také ukazovali, ale neukazovali jsme si rozklad desítky na tři části. Tak pojďme k dopočítadlu. Já si myslím, že máte dvě možnosti. Buď si vezmete takhle jenom pásek, a nebo ještě na dopočítadle pomocí matýska označíte desítku. No a co s tím páskem? No, můžete k němu přikládat pomalu odleva. No, to pěkně ke kraji. Tak ne, třeba takhle. No a dorovnáte tři pásky. Tak, pěkně, aby to sedělo. No a můžete zapsat, že desítku jste na tři části rozdělili na 1 plus 4 plus 5. No a pokud to budete dělat přímo na tom dopočítadle, tak třeba si vezmete dlouhou sedmičku. No a co vám tady zbyde? 2 a 1. Tak můžete zapsat, že 10 rozložíte na 7 plus 2 plus 1. Tak, to bylo takové připomenutí, jak si můžete pomoci, možná, že to zvládnete ještě jinak, no tak dejte se do práce a vyřešte tyhle ty rozklady. Prosím, přerušte video, za chvíli si porovnáme svá řešení. Tak máte, bezva. Tak já si to vyřeším také. Tak desítku, desítku já rozkládám velice rád na pět plus 5, 8. Tak, to si vymyslím něco. Začnu tou pětkou a teďka do 8 chybějí 3, takže ještě 2 a 1, 9. Tam miluju rozklad na 3 trojky. Tak a 10, 8 plus 2, jej dá. No ale můžu rozložit i při rozkladu použít i 0. Tak, podíváme se, jak jsem se shodnul s řešením. Tak, tady dole ty tečky znamenají, že těch řešení je daleko víc, takže tady jsem se trefil náhodou do tohohle řešení. Pět. Dva, jedna. Hele, to jsem se trefil do tohohle, ale je srovnaný úplně jinak. No a teďka tady, jo, tady jsem se trefil do tohohle řešení. No a řešení s nulou, tady žádné není, no tak, ale mám to správně, 8 plus 2 je 10 a 0 k tomu je také 10. No a jaké řešení máte vy? Pokud někdo řekne, že to, co jste sestavili, není úplně dobře, prosím, dokažte mu to složením toho rozkladu na dopočítadle,